Tak a poslední přístovka Kucianosovi, že pomohou cestou na start, ale samozřejmě ty dáme pauzu starterů, protože tohle přihlášení nechávají trošku napít, protože ten maraton budou mít potom zlatou prvku za odměnu pátek. Tak a pojďme, jeden boj rychlosti, pojďme až do síle, pojďme. Tak až do cíle pojďte, zase odměna v cíli, nějaká trotost, čokoládová, sladkost, pitíčko a samozřejmě lístek a páteční zlatou kretu. No a já mám zase, a už tu máme, no, to je výpočetníci, počítač hadr. No a já bych se poprosil na vyhlášení, až máme připraveno vyhlášení Bára Chlajnová, dáme to Jana Střešáková, a Helena Vyšická, takže děvčata, ještě jednou Bára Chlajnová, Jana Střešáková a Helena Vyšická, tady dáme. Předáme zase Severu Papuji a vyhlášení.